Z obměny vozového parku se aktuálně radují dobrovolní hasiči v Prušánkách. Po deseti letech, kdy k zásahům vyjížděli s vozem Tatra 148, mají k dispozici novější typ této značky. Nové vozidlo je Tatra 815 6x6. Je to repasovaný podvozek a nástavba a nádrž je celá nová. Vylepšený je tady hlavně to, že vezeme 6 hasičů místo 3. Jízdní komfort je jiný, prostor v kabině je větší tady, Úložních prostorů máme mnohem víc. Celková částka, která vlastně byla zaplacena za nový jazycký vůz, tak je 3 miliony 25 tisíc korun bez daně. Přičemž z krajských, z krajských dotací bylo použito 800 tisíc korun. Je to zhruba nějakých 8% rozpočtu. Bezpečnostní opatření jsou pro nás natolik důležitá, že si myslím, že tato částka vložená jednou dejme tomu za 10 let, tak je, jsou to velmi dobře investované peníze pro nás, pro všechny. Kabina zásahového vozidla je místná. Do nádrže se vejde 6000 litrů vody. K tomu mají hasiči ještě k dispozici 100 litrů pěnidla v barelech. Osvětlovací teleskopický stožár vyjede do výšky 5 metrů a má výkon 2000 W. Čím se ale výrazně toto auto liší od jiných zásahových vozů? To je barva. Z důvodu zvýšení pasivní bezpečnosti jsme zvolili takovou trochu speciálnější barvu RAL 3024 kvůli bezpečnějším zásahům na komunikacích. Tady v našem okolí, kde zasahujeme, jsme asi jediní. Právě rychlejší reakce okolí při průjezdu zásahového vozidla byla hlavním důvodem pro zvolení této barvy. Auto je mnohem lépe vidět a ostatní řidiči tak mohou reagovat svižněji. Zbor dobrovolných hasičů, který je v Prušánkách od roku 1897, má aktuálně 28 členů. Z nich je pak v zásahové jednoce celkem 12 mužů. Ti jsou zařazeni v kategorii JPO3, to znamená, že musí být připraveni vyjet k zásahu do 10 minut. V loňském roce vyjížděli místní hasiči zasahovat 15krát. S novou Tatrou mají na svém kontě za dva měsíce dva zásahy.